ten čedič, ta mladá láva, tak tam najdete pouze jediný polodrahokám, a to je zelený olivín. No a protože nás celou cestu tyhle ty lávy budou doprovázet, tak vám vždycky budu říkat při cestě, kde je zrovna která, abyste si mohli třeba zkusit nějaký kamínek najít. A taky proto, abyste se je naučili hledat, protože když budete chodit po Českém ráji, tak vás opravdu budou provázet do těch cestách, které všude. A my tady pak máme ve čtvrtek a v sobotu pana Brosiče, který pokud že najdete hezký ten kámen a velký, tak vám ho rozřízne, vyleští a odvezete si z Českého ráje pěkný polodrahokám, pěknou památku. A teďka se podíváme na tu první cestu, ta je hnedka tady za náma. Tak jdeme. Výpravo. Ale tady už jsou ty drahokamy a polodrahokamy.